Kamarádi, můžeme bouchnout flašku Šáňa. Slavíme! A co slavíme? No přece to, že Miloš už je 3 roky prezidentem! Co? Že na tom není moc co slavit? No tak jinak. Miloš bude prezidentem už jenom 2 roky! Co? Že ho pak můžou zvolit ještě jednou? No dobře, tak já to Šáňa zase schovám. Ale každopádně je to důvod k rekapitulaci. A jak líp si to Milošovo prezidentování shrnout, než písničkou. Ksindloviny. Miloš právě oslavil 3 roky v úřadě. Už 3 roky ho tu máme u nás na hradě. Před 3 roky skončil v urně, žel v té volební. Zbývají furt 2 roky, kolik je to volední. Ve své kanceláři nesedává nečině. Stabilizovat společnost učí se v Číně. I když občas dost zákeřná viróza ho souží, zvládne udělat ostudu doma i za louží. Schání popelníčky, uráží novináře, nehledze na prověrky za poradce, máme náře a hrdině spravuje zem se svým věrným ovčáckým psem. Stihnul naštvat lidi od New Yorku po Davli, ke korunovačním klenotům málem přihodil šaly. Kritiky doktorů nedbá a s výrazem vědmi doporučil dětem kouřit od 27. Nikdy nedrží se zpět, nekrčí se v koutku, urazit neváhá ani Ferdu Peroutku. Ale je to chlapík štědrý a tak za své vlády nešetří státními řády pro kamarády. Schání popelníčky, uráží novináře, nehledě na prověrky za poradce, máme náře a hrdině spravuje zem se svým věrným ovčáckým psem. Nerozhodí ho, ani když lítaj vajíčka, vždyť ho podporuje Sládek, ba i Konvička. Pro postoj k migrantům milujou ho rasisti, a on zase je, aby si úspěch pojistil. A když ho vláda nabádá, ať nerozděluje společnost, Miloš přijde s řešením, jak říci vládě dost. Vládu bez gruntu překopal, bez velkých gest a slov, stačí mu k tomu samopal typu Kalašnikov. Schání popelníčky, uráží novináře, nehledě na prověrky za poradce, máme náze a hrdině spravuje zem. Miloš Zeman je gentleman. Četl jsem to, bylo to napsané na levé straně, v dolní polovině. Líbí se vám Ksindloviny? Vychutnejte si premiéru. Každou sobotu na Hit Rádiu. Hit Rádio. Hit Rádio. Hit za hitem.